Na severovýchodě svobodného státu Bavorsko, ve středu Německa, v srdci Evropy. Okres Bayreuth je něco jako centrum dávného kontinentu. Nejdůležitější metropole republiky, Berlín, Frankfurt nebo Mnichov, jsou dosažitelné po bezvadných dopravních cestách za méně než 3 hodiny. Na severu okresu se nacházejí smrčiny. Na jihu to jsou švýcarské franky, o kterých kdysi řekl baron Hans Max von Aufseß, první nositel kulturní ceny okresu Bayreuth, že to je nejrostomilejší miniaturní německá krajina. Ve 33 městech a obcích bydlí okolo 105 000 lidí. Největším městem je tu středně centrální Pegnitz s více než 13 000 obyvateli. V městě Kreuzen se nachází světoznámé Džbánové muzeum. Před bránami Bayreuthu leží Bindlach, zdaleka viditelným kostelem svatého Bartoloměje. Weidenberg se chlubí svým jedinečným ensemblem na Horním náměstí, což je skupina krásných historických domů. Speichersdorf je zase široko daleko známý svým bílým zlatem, porcelánovými výrobky. Na západě leží obec Eckersdorf se zámkem Fantazii, nyní co muzeum zahradnického umění. Zajímavou minulost vykazují taky knajpovy lázně Bad Berneck, městečko Gefrees a bývalé zlatokopecké město Goldkronach, kde koncem 18. století působil jako důlní asesor univerzální učenec Alexander von Humboldt. V západní části okresu leží Hohlfeld se svým Mariánským náměstím, kde hrají zvláštní roli umění a kultura. Sídlem okresního úřadu je město Bayreuth. Odtud se vydáme na cestu, abychom okres poznali. Neboť, co stručně popisují pouhá čísla a geografické údaje, je ve skutečnosti jedna z nejkrásnějších krajin Německa. To dokazuje už pohled z Ochsenkopfu. Se svými 1024 metry je nejvyšším návrším okresu Bayreuth a jedním z nejvyšších vrcholků bavorských středohoří. Vzdálen pouze půl hodiny od Bayreuthu je Ochsenkopf se svými 4 obcemi Smrčin, Bischofsgrün, Fichtelberg, Mehlmeisel a Warmensteinach bezpochybně tím highlightem celého kraje. Kdo se pohodlně dostane jednou nebo druhou kabinovou lanovkou až úplně nahoru, nejenže uvidí obdivuhodně vysokou 190-metrovou věž bavorského rozhlasu, ale i Asenturmvěž a taky takzvaný Goetheho kámen, před kterými kdysi tento kníže básníků seděl a pro sebe si ho namaloval. Opravdu nádherný rozhled do dálky je tu především při krásném počasí, až daleko přes hranice okresu. Ochsenkopf je ale také dorádo pro sportovce a pro ty, co chtějí být tělesně aktivními, a to po celý rok. Cesty pro cyklisty nebo turisty, mountainbiking, zipline park, dráhy pro běžce nebo lyžaře, speciální dráha pro letní sáňkování, všechno je tu k dispozici v každé roční době. Sněhový labyrint v Grassemanu u Warmensteinachu je v zimě opravdu jedinečný. Perfektní místo k duševnímu uvolnění v krajině, která básníkovi a spisovateli Ludvíku Tietzovi okamžitě vlila do duše nepopsatelný klid, jak to sám jednou napsal. Ještě krátce zabočme k jezírku Fichtelsee. Leží vis-à-vis proti Ochsenkopfu a tím i také v srdci přírodního parku Smrčiny. Okolo něj se rozprostírá široká síť dobře vyznačených kratších i delších turistických cest. V létě vítá jezírko turisty k osvěžující koupeli. Opouštíme Smrčiny a vydáváme se do franského Švýcarska, jedné z tradičních krajin na dovolenou v Německu, která se vyznačuje hlavně výskytem mohutných vápenatých a dolomitních skalisek. Tento relief vznikl během milionů let na podkladě masivních tektonických událostí, jakož i s větráním zemské kůry. Hluboce seříznutá údolí řek se střídají se suchými výšinami. Franské Švýcarsko je obzvlášť známo svými významnými nálezišti fosílií.
a co do počtu hlubokými jeskyněmi. Kdo se o to vše blíže zajímá, dozví se podrobnosti ve Franském muzeu v Tüchersfeldu. V posledních letech se franské Švýcarsko dostalo do světového ohlasu jako horolezecká krajina. Z více jak 6,5 tisíci různých stupňů těžkosti je to jedna z celého světa nejlépe uspůsobených oblastí k tomuto sportu. Mnohé z nich se nacházejí i v okresu Bayreuth. Ale i zde se dá výtečně vandrovat na pivovarnické stezce okolo Aufsesu, obce s největším počtem pivovárků na světě. Nejenom příroda, ale i lidé zanechali po sobě stopy ve franském Švýcarsku. Hrady, zámky i ruiny, tato stavební středověká díla se řadí vedle sebe jako perle na náhrdelníku. Obzvláště imponující jsou hrad v Pottensteinu, zámky v Unter- a Oberaufsesu, šlechtické hrady Rabenstein a Rabeneck z pozdního středověku nacházejí se vysoko nad údolím řeky Wiesent. Mimo hradu to jsou ještě domy s typicky zvláštní výdřevou a úzké uličky ve středověku vzniklých usedlostí, které dávají franskému Švýcarsku zvláštní charakter. Městečka ve skalnatém prostředí Pottenstein a Betzenstein jsou toho dalším dokladem. Občané Betzensteinu také proto uskutečnili na 400leté narozeniny své obce velkou středověkou slavnost. Zpátky směrem na Bayreuth. Cestou tam míjíme další turistický highlight termální lázně Obernsees u Mistelgau, stejně jako i přírodní umělecký útvar Neuburg v Hummelgau, sestávající ze 7 vesnic v krajině jihozápadně od Bayreuthu. Hummelgau se vyznačuje svými mnoha stavbami z pískovce, který tu je nejčastěji se vyskytujícím kamenem. Hummelgau je taky obzvlášť znám svými mimořádně neobvyklými kroji z dřívějška, stejně jako i hudebními a tanečními představeními. Místní originál je například Annemarie Leutsch, krajská nositelka kulturní ceny, která je známá jako Rettel z Hummelgau, která se zasadila o udržení četných originálních textilií a aksesuárů typických hummelgauských krojů. Dají se vidět v muzeu Hummelstube v Hummeltálu. Dějiny, historické obyčeje a zvyky jsou význačným prvkem okresu Bayreuth, stejně jako i kultura. Rok co rok se tu uskuteční několik stovek různých kulturních představení. Jedno z těch nejvýznamnějších je franské divadelní léto, které vzniklo roku 1994 v Hohlfeldu. Jeho motto přinést kulturu blížeji k lidem, divadelními díly, jakož i hudebními a písňovými večery. Naše okružní cesta bayreuthským okresem končí tam, kde začala, u zemského úřadu. A tím také u zemského rady Hermana Hübnera. Unser Landkreis Bayreuth, der Zaubergürtel um die Wagnerstadt. Náš okres Bayreuth, kouzelný topás okolo Wagnerovského města, s krajinou jako z obrázkové knihy o smrčinách a franském Švýcarsku. Především mladí rodičové oceňují životní kvalitu, příznivé ceny za bydlení a dobré možnosti opatrování a péče o děti. Optimální spojitost mezi povoláním a rodinným životem, o tom se u nás nemusí moc přemýšlet. Naše občanky a občani jsou hrdí na svůj okres, svůj domov. A hosté jsou u nás obzvlášť srdečně vítáni.